Preromantismus Druhá polovina 18. století Preromantismus vzniká jako reakce na schematický klasicismus i na chladné rozumářské osvícenství. Vytváří ho především měšťanstvo jako nastupující třída a důraz klade na citové hodnoty prostého neskaženého člověka. V literatuře mělo toto hnutí vedle názvu preromantismus i označení sentimentalismus, zdůrazňuje cit a vášeň, za silný zdroj inspirace je považována lidová poezie, rozvíjí se vztah k přírodě, fantazii, dávnověku. Častými preromantickými motivy jsou jezera, hřbitovy, noční motivy, trosky hradů, měsíční svit, symbol mnicha, poustevníka, vězně nebo poutníka. Hlavní hrdina je vždy výjimečný jedinec, stojí na okraji společnosti. Nepatří do ní a nechce do ní patřit, jeho láska je vždy nešťastná, protože miluje nedostupnou ženu, pokud by byla dostupná, ztratil by zájem. Příroda je odrazem nitra hlavního hrdiny. Krajina v bouři, ve větru, za soumraku, opuštěné hřbitovy, zříceniny hradů. Časově se období preromantismu shoduje s obdobím osvícenství a s národním obrozením řady evropských národů. Preromantismus vznikl z myšlenek Efraima Lessinga a Johanna Gottfrieda Herdera. Podhold Efraim Lessing Osvícenský dramatik, básník, filozof, umělecký kritik, tvůrce německého měšťanského dramatu. Veselohra Mína z Barnhelmu, láska a sociální poměry Tragédie Emilia Galoty, první evropské politické drama Johann Gottfried Herder Filozof, spisovatel, protestantský kazatel, sběratel lidové slovesnosti. Nutí Sturm und Drang, bouře a vzdor. Skupina mladých německých autorů, kteří si razili vlastní cestu, opovrhovali tradicí, obdivovali svobodného lidského ducha. Johann Wolfgang Goethe 1749 až 1832 Básník, prozaik, dramatik, filozof, představitel hnutí za tvůrčí svobodu Sturm und Drang. Narodil se ve Frankfurtu nad Mohanem v měšťanské rodině. Vystudoval práva a krátce potom působil jako právník ve Vesleru, potom jako státní úředník. Mnoho cestoval a také tyto cesty měly vliv na rozvoj jeho osobnosti. Společně se Schillerem vytvořil ve výmaru středisko pokrokové německé kultury. Měl také vztah k Čechám, zajížděl do západočeských lázní a dopisoval si s předními českými obrozeneckými věci převážně s Dobrovským. Uměleckým vyjádřením myšlenek nutí Sturm und Drang byla například báseň Prometheus, veršované drama Vos von Berlichingen nebo román utrpení mladého Werthera Utrpení mladého Werthera Román psaný formou dopisů a deníkových záznamů Jedna z nejproslulejších literárních událostí 18. století Ústředním motivem je neúspěch mladého muže jednak v lásce k lotě, snoubence a později ženě jeho přítele Alberta, jednak v úsilí o seberealizaci v zaměstnání a společenském životě. První část Květen až září 1771 končí verterovým útěkem z loty na městečka Waldheimu. Druhá část Žijen 1771 až prosinec 1772 začíná záznamem hrdinových zkušeností z pobytu na novém působišti na velvyslanectví, pokračuje líčením návratu k lotě a končí jeho sebevraždou. Román měl autobiografické pozadí, getova soudní praxe ve Veslaru a jeho přátelství s Charlotou Bafovou, snoubenkou Alberta Keznera a jeho vztah k 16-leté Maximilině Larocheové, která se později provdala za frankfurtského obchodníka. Předlohou dějového vyústění byla sebevražda Getova kolegy, mladého právníka. Román měl velký ohlas, vyvolal takzvanou verterovskou horečku a celou vlnu sebevražd zasáhl i do evropské módy, modrý frak, žlutá vesta a holínky. Faust Doudílná veršovaná tragédie, vrcholem Gétovy tvorby Za námět si vybral starou pověst, podle které učený doktor Faust zaprodal svou duši ďáblu a na Mefistofelovi na oplátku vyžadoval služby, které by vedly k jeho uspokojení. Jemu navráceno mládí, studentské pitky, je pokoušen láskou k Markéce, stává se favoritem na císařském dvoře a podobně. Po strasti plné cestě hledání nachází doktor Faust uspokojení v uskutečnění viděny země, na které by žili svobodní lidé a ve službě jedince celku. Jeho duši zachraňuje ušlechtilý záměr pomáhat lidem, v němž nachází smysl svého života. Markétka zavraždí dítě, které je jí a Faustovo je popravena. Friedrich Schiller 1759 až 1805 Byl nucen studovat na vojenské akademii, byl tam dlouhé roky, nemohl se stýkat s rodinou, potlačili v něm myšlenky svobody, po které vždy toužil. O opuštění akademie studoval. Žil ve Výmaru s Gétem, psali spolu, rok balat. Zemřel na tuberkulózu. Autor lirické básně. na, na radost s hudebně Beethovenem. Loupežníci. Nejvýznamnější drama. Karla pošpiní jeho bratr Franz před otcem a z Karla se stává loupežník. Napadne hrad, bratr Franz spáchá sebevraždu, otec dostane infarkt, Karel zabije svou snoubenku Amelii a přizná se žebrákovi, který ho odvede ke králi, Karel je popraven. Pana Orlánská. První pozitivní pohled na Johanku z Arku, Schiller v ní vidí silnou ženu. Trilogie o Valčtejnovi Netradiční pohled na slavného vojevůdce a zrádce Valštejna. Vilém Tell. Původně švýcarská pověst námět chtěl zpracovat Goethe, ale přenechal ho Schillerovi. Vilém se odmítne poklonit králi, ten ho za to donutí sestřelit jablko z hlavy jeho syna, což Vilém zvládne. Potom zastřelí krále tyrana. Marie Stuartovna. Pohled na ženu popravenou Alžbětou první. Gottfried August Bierger 1747 až 1794. Studoval práva, stal se profesorem, novinářem a překladatelem. Zakladatel umělé balady. Oženil se, ale zamiloval se do sestry své ženy, kterou si po smrti manželky vzal, ale ona také zemřela. Při porodu zemřelo i dítě. Zemřel na tuberkulózu. Lenora. Slavná balada, která inspirovala Karla Jeromíra Erbena k napsání kytice. Svatební košile liší se koncem, Lenora umírá. Baron prášel Dobrodružství barona prášela v Rusku a na moři. Dílo popírající veškeré zákony logiky, biologie a fyziky.